Krása létání pohledem vědy. To je hlavní téma výstavy pro celou rodinu v pevnosti poznání. Návštěvníci uvidí reálné motory i menší modely letadel a dozvědí se, jak se konstruktéři inspirovali v říši zvířat. Je to hlavně fenomén, který spojuje přírodní vědy a techniku a zároveň spojuje naší organizaci jako přírodovědeckou fakultu s firmou Honeywell, která se vlastně dlouhodobě věnuje výrobě nebo komponování leteckých motorů. Málo kdo ví, že firma z Hluboček zanechala nesmazatelnou stopu v historii letecké výroby u nás. Komponenty dodává do motorů po celém světě. Zblízka si lidé mohou prohlédnout unikáty, včetně toho největšího, HTF 7000. Tento motor se používá v business jetech, kde Honeywell vlastně nabízí tady tento motor svým zákazníkům koncovým. Iž od začátku, před těmi 70 lety, jsme se soustředili na žárové dílce, na spalovací komory. Jsou to vlastně části, kde probíhá spalování toho leteckého benzínu. Touha vzlétnout provází lidstvo od nepaměti. Inspiraci si u ptáků či netopíru bral už Leonardo da Vinci. Výstava nabízí unikátní srovnání anatomie živočichů s technickým řešením letadel. Třeba Rorise a bombardéru B-2 Spirit, čápa s větroněm, kolibříka s helikoptérou nebo německé proudové stíhačky Messerschmitt se superrychlým sokolem. Dosahuje v tom pádovém letu až přes 300 km v hodině rychlostí, kdy právě využívá toho efektu, že vlastně zrychluje ten let ještě v tom pádu, kdy využívá, vlastně vyměňuje výšku za rychlost. A úplně stejným způsobem létaly a byly designovány právě Messerschmitty jako první proudové stíhačky. U netopírů obecně všech letounů to křídlo funguje na úplně jiném principu, než je křídlo ptáků, protože oni samozřejmě nemají peří, mají jenom protažené kosti v podstatě prstů, takové, tak jak je naše ruka. Je to podobný v podstatě jako ten AVEX, taky skenuje velké plochy a následně na to navádí třeba stíhače. Snažíme se přiblížit létání ze všech různých aspektů a zároveň nějakým způsobem popularizovat současnou průmyslovou výrobu tady na Olomoucku, která se věnuje právě leteckým motorům. Objevovat krásu létání mohou malí i velcí v pevnosti poznání až do 12. prosince. Vyzkouší si i virtuální realitu a mohou být účastníky zajímavých přírodovědných i fyzikálních workshopů.